v tuto chvíli byl sedmý dostih dnešního odpoledne na zimnice na tříletých na 2715 metrů odstartován. Po startu jde do čela Meteorie DS s Jaromírem Kotáskem, na druhém místě je favorizovaná Charming Oro, na třetím místě je to Vajurenka, na čtvrtém MT Hurricane, na pátém Kafuboko a zezadu začíná Split America Teč. Takže koně nám jdou v takzvaném husím pochodu v srovnání s několika délkovými odstupy. Na prvním místě český odchovanec Meteorie DS s Jaromírem Kotáskem, za ním už je to favoritka Charming Oro, na třetím místě francouzský rodák Vajurenka, na čtvrtém MT Hurricane, narozený ve Švédsku, dále je to Kafuboko a na šestém je to Split America Teč. Takže takto nám koně vběhly zhruba 2 kilometry před cíl, kdy už jsou v oblouku u internátu a stále na prvním místě je to Meteorie DS s Jaromírem Kotáskem, který zvolil zřejmě podobnou taktiku, jako zvolil před týdnem St. Ledgeru, kdy bojoval s Bobem Harlem a Goldige. Takže na druhém místě stále Charming Oros, ale Lomanem, který bojuje o titul nejlepšího amatérského jezdce. Na třetím místě je to Vajurenka, na čtvrtém MT Hurricane. V současné době zrychluje z poslední pozice Split America Teč, který se dostává zhruba na čtvrté místo vedle MT Hurricana. Zhruba kilometr a půl před cílem se na předních pozicích stále nic nemění. Meteorie DS, Charming Coro, Vajurenka. Teď se na čtvrté místo dostal Split America, Teč, MT Hurricane a na posledním místě Kafuboko. Koně už již jsou ve třetím oblouku z těch pěti, které jim nabízí zimníci na tříletých dostih, který se běhá teprve nedávno, navíc po třetí nebo po druhé se tentokrát koně utkávají na té super vytrvalecké distanci 2715 metrů. Do cíle nám chybí 1200 metrů a nastupuje Charming Oro, jejímu zrychlení se snaží odolat Meteorie DS. V současné době máme na čele dva koně, Meteorie DS a Charming Oro. Na třetím místě je to Vajurenka, vedle něj Split America, teď za nimi MT Hurricane, vzadu Kafuboko. Koně už jsou opět v oblouku internátu a Meteorie DS má zhruba délku a čtvrt na Charming Oro. 600-700 metrů před cílem se pořadí stále přeskupuje, takže Meteorie DS, za ním je to Charming Oro, na třetím místě Split America Teč, nestíhá Vajurenka, který se propadá, MT Hurricane se dostává na čtvrté místo. Jaká je situace na čele? Charming Oro se opět dotahuje na dotahuje na vedoucího Meteorie DS, v koně v posledním oblouku až zhruba hlava pro Meteorie DS, ale stále je to vyrovnaný souboj mezi dvojicí koní Meteorie DS a Charming Oro, ale Charming Oro už se dotahuje opravdu a v cílové rovině by to měl být velký nástup právě Charming Oro a jsme jeho svědky. Charming Oro pod Alelomanem lehce zvítězí v tomto dostihu na 2715 metrů. Třetí místo teď v současné době brání Split America, teď před MT Hurricane snaží se zrychlit i Vajurenka. Tak kdo se dostane na třetí místo a bude to Vajurenka před Split America, teď MT Hurricane a na posledním místě to byl Kafuboko.